Takže zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa a jak už se podle názvu mohli poznat, tak dnešní video nebude úplně jako je obvyklé, ale bude zase trošku něco jiného. Hej, viděl jsem to, něco podobného dělal Arctic Zoo asi před rokem a teďka to viděl hodně v zahraničí, tak jsem se rozhodl, že udělám taky něco podobného. Každopádně v dnešním videu, pokud vám to ještě pořád nedošlo, budeme teda řadit všechny seasony od season 1 až po season 12 od nejlepší po tu nejhorší. Takže tak. Uvidíme, možná mě pak do komentářů můžete napsat, jaký je váš názor, jaká je vaše nejlepší season, jaká je vaše nejhorší. Každopádně ještě předtím, než se do toho pustíme, tak budu moc rád, když mě dáte follow na Instagram nebo na Twitch, hej, na Twitchi teď streamuju. Teďka teda budu mít v pondělí přijímačky, takže nevím, jak to teďka bude, ale hned po přijímačkách budu k streamu každý den, celý léto tak určitě bude. Každý den 13.00 na Twitchi streamuju minimálně 2 hodiny, takže určitě se můžete stavit. Můžete mě hodit follow na Instagram, hej, popřejmě tam můžete posílat nějaký nákup, jestli kupujete na můj sac, budu moc rád, samozřejmě kupujete na můj sac, hodně tím podpoříte, že pokud chcete použít můj kód, můžete, nechám čistě na vás. A samozřejmě si hoďte odběr tady na YouTube, protože se pomalu blížíme k 10K. To by bylo taky nice, kdybychom třeba hitli do konce tohle roku. Každopádně to už by bylo úplně všechno na začátek tohle videa, snad jsem se konečně vykecal a jdeme teda na to. Seřadil jsem si to tady úplně od první až po teda season 12, chapter 2, season 2. Teďka teda bude season 3, uvidíme jaká bude ta, hej. Měla by být, zase ji prodloužili klasicky, ta bude asi teda, myslím, že Life Event je 15. nová season by měla být 17. Což je za nějakých, Life Event bude za 10 dní a pak nová season, takže jdeme se na to teda rovnou vrhnout. Takže, začneme season 1. Season 1. Kdyby to bylo na mě, tak třeba všechny seasony spod sem dám nahoru a zbytek dolů, každopádně takhle to dělat nemůžu, takže season 1, hrál jsem season 1, ale nehrál jsem úplně extra moc, ale tuhle season bych hrál určitě do good. No i když, je to fakt hodně těžký, hej. Můžete si to sami zkusit, můžete si třeba najít takovýhle tier maker a zkusit si to sami. Každopádně season 1 bych dal asi do good, hej. Co si bude, OG zbraně, byli všude noobové. Já jsem byl, všichni jsme byli noobové. Myslím si, že season 1 byla dobrá, určitě podle mě patří do good, hej, ale ne do elite. Season 2, to jsem taky hrál, to jsem hrál hodně až tak na konci. Posledních 14 dní před koncem jsem fakt hrál jakože hodně, ale taky nějak extra jsem nehrál. Každopádně tam byla double pump, už jsem začínal hrát a si myslím, že by mohla jít do elite. Season 3, hej, nejvíc to bude tady ten spot zaplněný a ty dva, podle mě, uvidíme. Season 3 byla season, kde se celkově Fortnite dostalo takový hype, hej, kdy Fortnite prostě začali hrát všichni, mělo to hype, hrál to každý druhý, všichni streamers to streamovali. Každopádně, když se spolu na season 3, co tam bylo, všechny ty updaty, zakázali nám ta double pump, byly daily updaty. Myslím si, že season 3 patří do takový OK, hej, myslím, že to je OK. Season 4 je určitě dobrá, byla to dobrá season. To jsme měli, co byla season 4. Season 4 se actually vlastně zase vrátila double pumpa. Takže vrátila se double pumpa, co si tak pamatuju. Samozřejmě Meteorit, jo, Meteorit zasáhl to. Dusty, takže zmizlo Dusty. A vlastně tak všechno, přemýšlím, že se přidal něco speciálního, měli jsme první live event, samozřejmě. Můžeme to hodnotit vlastně podle těch live eventů. Raketa byla první live event, myslím si, že na první live event se docela dost povedl. Takže určitě good, hej, nemyslím si, že elite, nemyslím si, že je fakt tak v topu, ale myslím si, že dobrá je určitě. Co tam máme dál? Season 5. To byla season, kde jsem streamoval každý den na YouTube, si pamatuju, to jsem fakt streamoval každý den, ta season mě bavila. Každopádně už Fortnite, už to byla docela nešpatná, ale taková, v té season byla cringe meta. Hej, co si budem, začne se přidávat hodně spamovací zbraně, hej, myslím, že v season 4 byla season, kde bylo nejvíc SMGček ve hře. Myslím, že to byl drumgun, P90, normální SMGčko, snad i tlumený. Nevím, bylo tam toho fakt hrozně moc, což si myslím, že docela tu season pokazilo. Ale jinak tak jsme dostali Paradise, dostali jsme Lazy Links, plno nových lokací. Takže určitě to byla dobrá season, ale zase si nemyslím, že úplně byla na úrovni jak třeba ta season 1, hej. Takže bych ji asi spíš dal
na season 5, teda season 5 to byla, ale dal bych ji asi na OK, hej. Jak říkám, byla to dobrá season, ale nebyla to prostě topovka, hej. Ale užíval jsem si, hej, pořád tady všechny tyhle ty seasony byly časy, kdy jsem si Fortnite užíval, jakože fakt užíval a bavilo mě. A díky za odběr na YouTube. Děkuju moc. Díky Hanzi. Moc to vážím. OK, možná mi si příčině vytnou alerty. Každopádně, pokračujeme dál. Takže season 5 za mě určitě OK, hej. Není to žádná banging season, co by byla nejlepší na světě, ale taky to není ani špatná season. Takže good. Můžete mi fakt říkám, třeba můžete se rozepsat do komentářů a napsat hodnocení na všechny vaše seasony, hej, od jedničky až do té dvanáctky. A uvidíme. Aspoň se podívám, jak třeba vám se líbily ty seasony. Tak a dostávám se na season 6. Season 6, takže docela... Tady tohle jsem Fortnite hrál pořád hodně, hej, ale tohle už fakt jako byl celý den. Season 6, to byly, jestli se nemýlím, byly to zombíci. Byl to glider redeploy. Neustále, hej, že jste skočili, měl se glider redeploy. S tím, že plus jste měli ještě přidali ten ostrov, co vlastně oblítal celou mapu. Měli jsme shadow, takový ty... Jak se jmenovala to byla shadow bomba, to byla shadow crystal, něco takovýho, hej, měli jsme vždycky to, jakoby, takový ty střediska, kde byla ta kostka, nebo byl nějaká ta runa, a tam byly takový ty kostky, co vás neviditelněly. Shadow cube se jmenovala, myslím, že? Takže to určitě, season 6 jsem miloval, byla pro publiky asi jedna z nejlepších season, fakt mě to bavilo hrát. Dokázal jsem tu hru fakt hrát třeba 10 hodin denně, takže teď bych třeba nedokázal, když třeba hrou skrimi nebo tak něco, ale publiky bych určitě nedokázal hrát 10 hodin v kuse. Rozhodně ne. Fakt od té první season až do té sedmý to bylo nejlepší. Možná to bylo tím, že byly jenom publiky, hej, těžko říct. Nevím. Možná to bylo tím, možná ne. Každopádně season 6 za mě určitě good. Za mě to jde určitě do good. Někdy. Možná mě štvali ti zombíci, ale i tak good na 100%. Tak, pak tady máme season 7 a tady to všechno začalo. Tady mě přišlo, že Fortnite začalo jít už tak trošičku z kopce, hej. Už to šlo jakoby trošičku dolů, co si budeme, letadla, tureta. Ale i přesto musím dát tuhle season do Elite. I přesto tohle všechno prostě musí do Elite, hej. Byl tam sice match, bylo tam tohle, ale i tak byla to season, kdy jsem si nejvíc užíval Fortnite, hej. Prostě kreativ přidanej. Kreativ přidanej, byla to season na Vánoce, takže prostě celý vánoční prázdniny jsem hrál na Fortnite. 4-3, publiky byly dobrý, přidávali se první turnaje, bavilo mě to. Nebudu vám hrát, ta hra mě bavila, hrával jsem ji celý den, užíval jsem si ji, takže za mě určitě Elita. Má to nějaký nedostatky, hej, ale zase nechci dát všechno do good. Takže za mě Elite, myslím si, že to fakt byl to i čas, kdy jsem fakt tu hru se snažil hrát a být v ní nějak dobrý a grindil jsem ji. Takže tak, ale za mě určitě Elite. Pak se přesuváme na season 8, to byl čas World Cupu. Season 8... tady to bude těžký, tady ty tři seasony. Season 8 bych asi dal do good, protože docela dost se změnila mapa. Co si budem, docela dost se změnila mapa. Přidal se plno nových věcí, bowlery, flint, no, lady play, tady tohle to všechno šlo zpátky. Myslím, že odstranila pumpa, actually, nebo neodstranila, to byla až později, to byla season 9. Těžko říct, nevím, myslím, že tady ještě byla. Až pak se odstranila pumpa a byla kombatka, nevím. Každopádně za mě, good season, topovka. Ne topovka, chápeme se. Season 9. Byla tak namixovaná s tím World Cupem a season 8, myslím. Nebo že nevím, jak to pamatuju, myslím, že byla tak nějak spolu. Každopádně season 9 odstraní kombatky, přidají Neon Tilted a tady takovýhle věci. Myslím si, že tyhle ty dvě season půjdou asi do OK, hej. Season 9 a season 10 bych dal asi do OK. Nebo on je to strašně těžký. Ono obě ty season měly něco dobrýho a něco špatného. I tady začalo triofenece se tady a mě strašně bavily, tady byl World Cup, to mě taky strašně bavilo. Sice tady byly prostě roboti, hej, zase tam byl slipstream. Myslím si, že tady ty tři seasony, tady 8, 9, 10, byla ta hra v nejlepším kompetitivním stádium. Hej, prostě byly tam dobrý zbraně, nebyly tam nějak úplně extra bullshit OP itemy, byl tam movement, byly tam fakt dost dobrý věci.
I když tam byli roboti, byl tam prostě slipstream, byly tam dobrý lokace, byla to dobrá mapa, takže si myslím, že prostě musí do OK, hej. Nemůžu je prostě dát do bed kvůli tomu, že tam třeba byly ti roboti, protože fakt ty itemy, co byly ve hře, mě fakt bavila mě ta hra, bavila mě. A myslím si, že určitě tyhle ty dvě season si nezaslouží být až jakože ve špatném. Tak, takže to bychom měli chapter 1. Každopádně teď se přesouváme na chapter 2, kde už to není úplně nejlepší, hej. Chapter 1, season 1, teda chapter 2, season 1, co si tak vzpomenu, skvady, bez movementu, zbraně, neúplně nejlíp obsáhlý. Bohužel, bylo špatná season. Co si budeme, podle mě to byla jedna z nejhorších season ve Fortniteu. Co kdyby byla. Jo, super, dostali jsme sice novou mapu. Jo, ale i tak si nemyslím, že to prostě úplně vyhouplo nahoru. Hej, protože ty itemy, co byly ve hře, ne, fakt ne, mrzí mě to, ale prostě musím tuhle season dát trash. To fakt nebyla dobrá season. Teď se přesouváme na season 11. Ne, season 12, omlouvám se, season 2, chapter 2, jestli chcete. No, tudíž vlastně season, co je teď, myslím si, že tohle video ještě vydám, když je tahle season. Takže season, co je teď. Určitě nebyla horší, určitě není horší ani tak stejně špatná, jako ta minulá. Hej. Každopádně jsou tria, toto docela dost zachraňuje, přidali aspoň jumpet, ale launchpad. Ty mytické lokace to zase kazí, hej, kdyby tam nebyly ty mytické lokace a nebyly tam ty OP itemy v té hře, tak ji možná dám i do OK, ale s těma itemama ji musím dát do bed, hej. Musím ji dát do bed, prostě bohužel musím, hej. Takže tak. Tohle, každopádně tohle asi bude úplně všechno, můžeme se ještě zrekapitulovat. Takže season 2, season 7 určitě. Good, jo. OK, ale season 3 bych mohl dát do good, nevím, nechám to už takhle, tady těma jsem si jistý. Když se na to podíváme, tak v podstatě se to drželo tak všechno do chapter 2 v pohodě a od chapter 2 to je docela dolů, no. Chapter 1 ještě byla v pohodě, ale chapter 2 už prostě, vidíte, že tady ten konec, chapter 1 už se pomalu zhoršoval, hej, vidíte, máme 9, 10 a už to jde dolů. Takže schválně mi pište, co se o tom tam myslíte vy, o těchto seasonech. Každopádně jo, už jenom to, co mě přijde špatný, že vlastně se nad tím zamyslíte, tak průměrně od season 1 až do season 10 ty sezóny většinou trvaly 60, pak když 60 dní, pak když přidávají overtime, tak 70. Málo kdy se stalo, že by ta season měla 80 dní. Hej, to jsou skoro 3 měsíce. Ale když se teda na to podíváme, tak tyhle poslední dvě sezóny z chapter 2 byla každá kolem 120-130 dní, což si spojíme je skoro necelý rok. Hej, když teďka končí sezóna v červnu, to by znamenalo ještě 3 měsíce a je to rok, co máme chapter 2. Což je docela insane, hej, za necelý rok, jenom dvě sezóny, ještě k tomu extrémně špatný a ještě k tomu v podstatě bez updateu, hej, když si vzpomenu tady na časy season 3, 4, 5, 6, 7, možná i 8 ještě, kdy byl update každý týden a ta hra se pořád měnila, proto to ty lidi tolik bavilo, jsme se dostali k dvou seasonám za necelý rok, ještě k tomu v podstatě bez updateu, myslím, že update je fakt třeba jednou za měsíc, si myslím, že je docela fakt dost špatný. Uvidíme, co Epic vymyslí v season 3, třeba nás překvapí, třeba vrátí nějaký týdenní updatey, nebo to změní tak, že nebudou muset být updatey, protože ta hra třeba bude dobrá. Uvidíme, necháme se překvapit za necelých 14 dní. Každopádně děkuju, že jste shlídnuli tohle video až sem. Budu moc rád, že dáte like, odběr, zanecháte si zvoneček, ale třeba neteklo žádné další video. A jo, ještě jednou díky moc, že jste to dokoukali až sem. A uvidíme se zase někdy příště. Takže tak a zatím čus.